Čau, vítám tě u mého dalšího videa. Dneska si řekneme něco o zdraví, o nemocech a o psychosomatice. Hodně lidí ještě pořád neví nebo nemají tušení, jak vzniká nemoc, proč jsou nemocní, co to pro ně znamená. Schvalují to na to, že se špatně oblékli, že nemoc od někoho chytli, to znamená, že se nemoc přenesla. Nebo ani neví, proč jsou nemocní. A nebo prostě takové ty základní staré vzorce, informace, které kdysi fungovaly jako prostě dědičné nemoci, že přejali to od svých jako genů, svých rodičů, prarodičů a tak dále. Ale tohle z toho není pravda. Tohle z toho už je dokázané vědou, v kvantovou fyzikou. Je to dokázané už dneska vědní disciplínama, že to doopravdy takhle není. Tohle z toho je jenom, hodně lidí už to i používá jako výmluvu, nebo nechtějí přímo zodpovědnost za svůj život. Takže, ale někteří lidi ani neví, že to takhle vlastně není. Někteří lidi už asi zjistili, že nemoci nejsou tvořené tím, co jsem teďkom říkal, a dalšími prostředky zvenku. Nemoci vznikají vždycky vevnitř nás. Každý z nás, kdo je nemocný, nebo někdy byl, nebo bude nemocný, každý jeden člověk na planetě si svoji nemoc vytváří sám. Vytvořil si ho sám svým přesvědčením, svým myšlenkami, konáním, činy, emocema a tak dále. Vytváříme si naše nemoci sami. Naše nemoc, to je jenom informace. Ta informace nám chce sdělit, že takhle to dál nejde, něco musíme změnit, něco musíme pochopit, aby jsme se posunuli dál, aby jsme mohli být zase šťastní a aby jsme vyřešili nějaké naše, ať už trauma, emoce, potlačené nebo cokoliv dalšího. Někomu odpustili, anebo něco takového. Těch důvodů je mnoho. Když tohle pochopíš, tak začneš hledat už ne venku, ale uvnitř sebe. Všechny informace máme uvnitř sebe, v našem poli, v našem vědomí. To, že naše myšlenky, to znamená duch a vědomí, je propojeno s fyzickým tělem, hodně úzce, to už je taky dokázáno. A pokud náhodou tomu nevěříš, tak erotické představy z nás má každý. Když máš erotickou představu, začínají v hlavě. A co dělají s naším tělem? Tak samo, když máš opravdu hlad a nebudeš jíst, dejme tomu den, nebo aspoň půl dne, a představíš si jídlo, chuť nějakého jídla, co to udělá s naším fyzickým tělem a s naším fyzickým projevem? Tady máš důkaz, aspoň dvou příkladů, jak je úzce spjato naše vědomí, naše myšlení a naše fyzické tělo. Takhle samo existuje vztah i mezi nemocema. Myšlení, vědomí a naše fyzické tělo, buňky. Opravdu je to takhle jednoduché a je to jednoduché. Je to jednoduché, pokud víš, máš tyhle informace a víš, jak na sobě pracovat a pak jsi schopný tu nemoc i pochopit a zbavit se jí. Už jsem natáčel o alternativní medicíně, natáčel jsem tam, že alternativní medicína je biznis, doporučuji si to video zhlédnout, pokud ho neviděl. Takže pokud se dáš na cestu medicíny nebo alternativní medicíny, tak tu kontrolku, tu informaci jenom vypneš, potlačíš a ona stejně vyleze někudy jinudy ven a odzrcadlí ti to stejně. Ta nemoc je jenom informace, to je se jenom v našem vnějším světě zrcadlí náš vnitřní stav. Takže každá svoje nemoc Bo každá nemoc má svoji příčinu psychosomatickou. Psychosomatika je přímo obor, který se zabývá příčinami nemoci. Tohle to všechno, o tomhle se taky budeme bavit, ale zase v jiných videích. Tady ti jenom chci říct, abys pochopil, jak vznikají nemoci, proč jsou nemoci a co jsou příčiny nemoci. Opravdu je to takhle jednoduché, říká se o tom všude, lidi tomu úplně nevěří, jenom na tobě, co si z toho videa vezmeš, ale minimálně doporučuji se nad tím zapřemýšlet a kouknout se sám na svoje zdravotní problémy. Mnoho lidí má zdravotní problém, vylečí se a pak přijde znova. A ten problém, jedna stejná nemoc, jeden zdravotní problém se jim opakuje x dobu, anebo se zhoršuje. A nebo se kouknou a mají nějaký problém, pak je to nádor nezhoubný, pak je to nebo cysta, pak je to nádor nezhoubný nějaký a pak je to rakovina. Vždycky je tam stejná příčina a nabaluje se na to dál a dál. A ten člověk, když se vylečí pomocí medicíny, tak jakoby on se vylečí třeba, vylečí se jenom dočasně. Stejně se mu to vrátí. Stejně se mu to někde musí ukázat ta informace odzrcadlit, že musí něco změnit, pochopit atd. Takže
Tím uzavřu tohle video a těším se s vámi u dalšího videa. Mějte se hezky. Čau.